dávku, odnes těch 100 000 někam. Já to dám někam, aby to bylo vidět všechno úplně. Pojď ty chystat, vole. Běž si to nachystat, hovado. Ještě to nemáš. To tam taky jde do toho záznamu, jak ti tady všichni nadávají. Máš to vůbec aspoň na půl zubu? Ty vole, nestíháme. My tady máme Randyho. Máš půzu. No co? No právě vole, už to taky nebude stíhat, jde to tam. Víte na to zapomeně. To je jako jedno, aby ti to prostě nějak pasuje. Tak nahrává ten idiot nebo co? Vendáku, co tam děláš? Ty vole, on to nahrává a to je vůl. Už 8,5. 6 minut 41. To už tady dlouho nebylo, vole. To ne. Co kecá, 47, vole. 8. Máš to ne... To je vůl. Já si ho budu cvičovat někam jinam. Pozor. Ano? Mám, ale. Ten šel do boku, vole. Andýko. Ano? Tak ať to zjistí připravit. Pozor. Teď. Are you wanna be? Are you Randy? No, to jo. Není. Pakanej, bro! Jsi to malé kolo. Já jo, ale tam. Já to vyhám. Pojď to zaplout. Jo. Ty mu to z toho vyletěl, to byla ale kráda. Prej. To by bylo tak rychle na druhé straně, že by ani neviděl, kudy mi tam vlezl, vole. Já mám ty dvě kola pro hníza asi. Pozor, teď. Co? Co se snášel? Vy ty máš nový. Je jiná. A nemáš je, vole, v tom? Hasíš se tam snášel. Já jsem měl doma v tom. Oni dostali, ty jsi to zapojil na vyprát a oni dostali nožičky právě a utekli. Právě jsem vydal vyprát, pak jsem je našel v prádelně po půl roce, tak jsem si je zase vzal. A nevíš, kam si dal. A už to zase jsem. Cuk šandy na ty laskáky. Asi taky. Jsi člověk debil. Prej, mám tady šle. Pozor. Teď. Jandák! Ani náhodou. Já dopustím a jdem, vole. To tomu se říká ležba šokem. Jo, ale ti tam mrkne cévka. Budeš táhat nohu. Takhle, vole. Vždycky chtěl. Možná i Pepek. Jak takhle jinkou. A nový proudář, to půjde. Hezky. Dobře. Pozor. Teď. Martinku, ty tady máš cuky, to už by byl červený. Hovno. Dobrej.
No, opět ty vody. Jsem nevěděl, jak tam přijít. Pojďte nám vody. My jdeme do vody. Toho bych tak... Já si na to sundám i t-shirt. To je nebyla, aby mi nebyla zimina. To si jít. Hrdina, rumová víla. Pecho, to je pocit jak svíňa. Tady to bude taky, vole, ty skvěle. Jo, to zapojíš, tam do podryhy. Jo, to jsou těla. Jsou těla, to by každý chtěl, vole. Je moje tělo. Čistý má? Ne, zatím. Let's go, připravte se. Pozor. A to ještě ne, ale bude. Zatím mám mokrou jenom. Jenom jednu nohu. Ale mou pinku. Tady na to stejně budeš mít nějaký šanci, než jí to vytrhnout z ruky. A teď vám ukážu svoje obrovský svaly. Nebo, nepřeháním se pro přeháním. Přeháním. No to. Dobře. Na místa připravte se. Pozor, povolí to hama, jo? Tak, no. No, ty se musí natvarovat. To jsou problémy, pas nějak to nedržel. Vůbec Radeček to drží moc. No, ale ono v letě to potřeba držet zase, on to máš prohnutý. Nic. Teď je to blbý, no. Pepku, ať já to stávám, jdeme. To bude chvát, vole. Na posled a pak na ostro. Ty vole, viděl jsi to. Jak se dotkne káč hladiny? Káč hladiny. Jo. Teda, koš hladiny, a jak tady vytiskne voda, jo? A kde by ta hladina měla být? Ne, jako na ní kádě. Hledej hráče, hledej! Pozor! Teď! Pozor! Teď! To nejde! Kurva, co je? Ty se tam nechce šít, jo, vado! Ta kamera. No takhle Martínek, když tam nechtěl jít, tak to nikdy nedá. Jo. Na místě připravte se. Pozor. Teď. Janák. Ty mě půjdeš ukázat, kde mám co zahodit. Do tří a pak do šestí. 17 kroků od kraje a 18. 18 a 18 od prostředka. Nazdar! Náhradní prodáš přišel. Super, to je vole. Netečí nám voda asi prý. Vůdka to už. Já natáčím, ale nevyslám vysvětlit, když teď nic nežije. To je náš balabán a to je náš plaskot. Taká gorula. Pozor, teď. Běžem, běž, au, au, to bolí. To bolí, tam je hřil. Přijde, mám se hostel tu, já rozhodím. Kolik? Víš to? Víš, nikdo mě minule seřval, že nemám dávat videa hned z tréninku, aby jsme se neprozradili, že trénujem. Až polovině sezóny, ne? Minimálně. Napíšeš je je a už jsem tam já. Já tam ještě jednou tak. Ještě jak to čálme ty hrdiny radši. Jo, vypadni s námi, vypadni s námi. Jak to rozbiju. Jdou kopro. Já chci pro to pade přespatí, ne? Až to rozmáklo. Až to rozmáklo. Jedný mě ještě vyslou. Tak ty vole, ty tady cesty máme. Tak já si jdem horší. Abry. Jo. Dobře, Andáš.
Že budeš nový jako superstar hrdina tady na netu. Budeš. Jdi do hajzlu. Protože ten si tady z toho dělá prdel, vole, protože je to tento. Dívej se, jak mu zahodím, vole, Adidas, Ty máš, jsi jim dorytěl. Ty vole, žral ještě. Mám mokrou prdel. No, to by ti šlo, mokrou prdel. Ježišmarja, vysím to prdele. To je taková prdele, jen poslouchat, jak nedávaj. To rozbiju, vole. Start! No, už to jde, už je tam. A já potřebuju se přiblížit. Pustil mu mazání. Zaber mi ho Simona, ty vole. A všichni ho učím jezdí. Ne, vole, krásně mě, vole, auto. Počkej, teď vole. Už ne, teď už tam nepadl. Simona. Hej, ty to neostříhle, vole, kamo. Počkej, takhle, jasně. Všichni stručně. Vole, ty to, počkej, ty to vůbec nepřibližuje, co to je. Běž ty doprdelej. Vole. Ono to natáčí a fotí. Ty prachy, co on dá, bych chtěl tam, to tři. Mateř. Ještě mě zbylo. Tam dálková užovka. Hlavně mu na... Užovku mu vole natoč. To už užovku. Jsem natočil všechno. Pro pojišťovnu. Že jsi to zbydou jenom sklíčka. A tady se otří a tady se oddaluje. Hromádka, vole. Hromádka neštěstí, vole. A daj ty nožičky k tomu. Má točí panorámata. Pod prdel na to. A dělejte už. Dělej, Jandis. Nožičky si sedle na dělej. Já si tady natočím, vole. A to jdeme nohy. Rozjedou, vole. A sklíčka pozdělá. Yeah. Jo, pičo, to je ostrost, vole. Kurva. Vidíš to? Nevidím. Slyšíš to? Já v hopu nedy spadl zpátky, vole. Takže že jsem se že tě jako vyletěl až to. No když ho hodí hodně vysoko až za ten mohyb, tak to by mělo vyhrat, ale to zase nehodil na vysoko. Tam není. Ten vlady, ale to je to zase. Oh, komíra, vole. Ready, vole. A ten tady jako už kravotu hodil Honza. Kdo? Honza tady hodil trošku. Takový turbo iskry tady vítali, ty vole. Moje trefy, hovado. Ne. Čo to je krámu, vole, v jedný botě. To je pro vás, dělejte. Já jsem schválně nevypnul, aby se tady mohl říkat před kamerou. No.